Dobrý den, vítám vás u červnového infoservisu. Dnes si představíme na úvod střední článek, kde jsem si pozval hosta Šárku Procházkovou, která je u nás projektovou manažerkou a představí vám 2 roky působení středního článku. Dále se budu věnovat legislativě, únorové novele školského zákona, odkladové novele a úrazové vyhlášce. Co se týká informací, tak vám představím výkazy, které třeba odevzdat v tomto měsíci. Řekneme si informace pro základní školy a mateřské školy a představím vám přijímací zkoušky a maturity v roce 2025. U událostí se budu věnovat akcím středního článku podpory Národního pedagogického institutu a v závěru jsem si pozval do studia ještě kolegu, odborného metodika, právníka Jiřího Punčocháře, se kterým se budeme bavit o flexinovele. A nyní bych předal slovo Šárce Procházkové, naší projektové manažerce. Dobrý den, já bych vás na tomto místě ráda seznámila s aktuálním stavem realizovaných konzultací a poskytnuté metodické podpory spolu s dosavadní zpětnou vazbou od ředitelů a ředitelek základních a mateřských škol. Blíží se 2leté výročí působnosti projektu Střední článek podpory, které zároveň představuje 1/3 délky jeho působení. Přičemž v průběhu těchto 2 let se personálně naplňovaly krajské týmy i centrální metodické oddělení. V současné době máme 28 členů týmu na centrále a 91 členů týmu v jednotlivých krajích České republiky. Celkem bylo v rámci přímé metodické podpory v krajích provedeno více než 8,5 tisíce individuálních a skupinových konzultací v online nebo prezenční formě. Individuálních konzultací bylo do poloviny května provedeno více než 5600 u škol a více než 2,5 tisíce u zřizovatelů. Co se týče konzultací skupinových, těch bylo provedeno přes 400, přičemž počet účastníků těchto konzultací přesáhl 6600. Procentuální podíl navštívených škol, tedy škol, u kterých již proběhla minimálně 1 návštěva metodiků středního článku, je vidět na mapě v rozdělení dle jednotlivých krajů. A obdobně pak procentuální vyjádření navštívených zřizovatelů škol v jednotlivých krajích České republiky. Centrální tým připravuje metodické materiály pro školy a zřizovatele. V nejbližší době budou zveřejněny například metodické materiály na téma omezení a přerušení provozu mateřské školy, výroční zprávy ve školství, pracovní poměr zástupce ředitele školy nebo vznik pracovního poměru pedagogického pracovníka. Zároveň jsme vydali již 19 pravidelných měsíčních infoservisů a metodická telefonní linka odbavila více než 3,5 tisíce konzultací. E-mailová podpora potom zodpověděla více než 5000 dotazů. Zároveň jsme také zorganizovali 42 setkání platform spolupráce důležitých aktérů ve vzdělávání na území všech krajů České republiky a hlavního města Prahy, 3 odborné panely, a to s tématy včasná identifikace ohrožených dětí, změny ve školním stravování a bezpečnost ve školách. Proběhly také 2 celostátní konference, a to s tématy svazkové školy a spojená ředitelství, na které navazovalo 14 workshopů v jednotlivých krajích České republiky, a s tématem digitalizace nepedagogických agent v mateřské škole, na které navazovalo 97 workshopů k předávání dat z matrik mateřských škol, a kterých se účastnilo 1442 zástupců mateřských škol. Proběhly také webináře pro zřizovatele, a to s tématy odměňování ředitelů, mapa spádovosti nebo kompas. Co se týče zpětné vazby od ředitelů a ředitelek základních a mateřských škol po celé České republice, která byla získávána prostřednictvím dotazníkového šetření a osobních rozhovorů, tak jako preferovaná forma předávání informací z MŠMT byly nejvíce pozitivně hodnoceny stručné infografiky, vzorové dokumenty, případně skupinové akce jako semináře, webináře a konference. Méně pozitivně bylo hodnoceno předávání informací formou podcastu a v obou způsobech šetření bylo negativně hodnoceno předávání informací formou vícestránkových metodik. V hodnotících rozhovorech často zazníval apel na stručnost a poptávka po individualizaci při předávání informací, tak, aby jak metodické materiály, tak semináře nebo webináře byly koncipovány s ohledem na typ a velikost školy.
Nejvíce preferovány byly konzultace s regionálními metodiky středního článku ve všech nabízených formách, tedy osobní, telefonické, online i e-mailové. S větším odstupem pak bylo uváděno využívání různých forem poskytování centrální metodické podpory, jako je například centrální metodická e-mailová linka nebo telefonní linka, pravidelný měsíční infoservis a facebooková stránka středního článku. Z nabízených služeb poskytovaných středním článkem podpory byla nejvíce preferována metodická pomoc v souvislosti s aktuálně řešenými tématy, jednotný infoservis a komunikace z novinek z MŠMT směrem k vedení škol, metodická pomoc se standardní agendou a cílená podpora pro začínající ředitele. Co se metodické pomoci se standardní agendou týče, tak preference respondentů šetření odpovídá v rámci prováděných konzultací nejčastěji poptávaným oblastem podpory. Jedná se o problematiku financování a výkladu legislativy u škol a u zřizovatelů pak zejména o problematiku financování. Informacím získaným v rámci kvantitativního i kvalitativního šetření bude přizpůsobena poskytovaná podpora v nadcházející druhé třetině působení projektu. Děkuji respondentům jak dotazníkového šetření, tak osobních rozhovorů, které byly prováděny v rámci evaluace té první části našeho projektu. Za poskytnuté odpovědi byly pro nás velmi cenné, vaší zpětné vazby i vašeho času si vážíme. Tak děkuji Šárce za představení středního článku podpory a jdeme na legislativu. Tak minulý týden Poslanecká sněmovna schválila ve třetím čtení novelu školského zákona. Návrh nyní míří k projednání do Senátu a veškeré informace k novele školského zákona budou od Ministerstva školství včas a bezplatně. V tomto měsíci vyjde infoservis speciál, který bude věnovaný této problematice a bude z něho pořízen záznam. Střední článek podpory bude školám také poskytovat metodickou pomoc při plnění povinností či zavádění nových pravidel, vyplývajících právě z novely školského zákona i dalších relevantních předpisů. Budeme připravovat metodické materiály, webináře, individuální i skupinové konzultace, které školám pomohou zorientovat se v nových pravidlech, které legislativní změny přinášejí. Odkladová novela školského zákona. Účinnost je navržena od 1.9.2025 a u části rušící přípravné třídy od 1.9.2029. Odklad školní docházky bude nově možný na žádost rodičů v případech, kdy dítě kvůli zdravotnímu stavu dlouhodobě nemůže docházet do školy. Toto musí být navíc doloženo doporučením lékaře, tedy kromě pediatra, klinického psychologa a školského poradenského zařízení. Školské poradenské zařízení bude muset vydat doporučení podpůrného opatření podle individuálního vzdělávacího plánu, kromě dětí v přípravném stupni základní školy speciální. Nově bude možné žádat o odklad dodatečně pouze při zápisu do školy. Tak pokud bude žádost podaná v roce 2026, tak děti, které jsou narozené 1. dubna 2020 a mladší, tak pravidla pro řízení o povolení odkladu budou pro tyto děti stejná jako dosud. U ostatních dětí se bude povolení odkladu řídit novou právní úpravou. Co se týká žádostí podané v roce 2027, tak děti narozené 1. července 2021 a mladší, tak zde pravidla pro řízení o povolení odkladu budou pro tyto děti stejná opět jako dosud a u ostatních dětí se bude povolení odkladu řídit novou právní úpravou. Ve schválené legislativě bych se chtěl věnovat úrazové vyhlášce. Vyhláškou se mění evidence v knize úrazů. Nově musí být úraz evidován nejpozději do konce vyučovacího dne následujícího po dni, kdy se škola o úrazu dozví. Pokud se úraz stal během vícedenní akce mimo školu, prodlužuje se lhůta do konce vyučovacího dne následujícího po ukončení této akce. Nová úprava respektuje stav, kdy na mimoškolní akci často nebylo reálné dodržet právě tu lhůtu 24 hodin pro zapsání. V knize úrazů byl původně vyžadován podpis zaměstnance. Nově se bude uvádět jen jméno a příjmení, podpis se podle vyhlášky nevyžaduje. Nová úprava vychází zejména vstříc školám, které používají knihu úrazů
v rámci školního informačního systému, v němž je vlastoruční podpis nadbytečný. Dále vyhláška upřesňuje, kdy se vyhotovuje záznam o úrazu. Ruší se možnost vyhotovení, pokud o to požádá zákonný zástupce dítěte nebo žáka, studenta, případně další orgány. Přitom nespracování záznamu o úrazu nic nemění na právu zákonného zástupce na informace o tom, co se dítěti, žákovi ve škole stalo. Další orgány, kterým se záznam posílá, jsou ale ve vyhlášce nadále vyjmenovány. Nově se také upravuje zasílání záznamu o úrazu a aktualizace záznamu České školní inspekci. Upřesňuje se, že se musí použít informační systém ČŠI INSPIS. A v příloze vyhlášky je uveden nový formulář záznamu o úrazu a zatímco vyhláška nabyde účinnosti k 1.9.2025, tento formulář se bude používat až od 1.9.2026. Co se týká informací k výkaznictví, tak zde připomínám černové výkazy a přehled je uveden v prezentaci. Nyní bych přešel na informace pro základní školy. Pokud škola vzdělává žáky na individuálním vzdělávání, takzvané domškoláky, a žáky pobývající v zahraničí, je třeba zorganizovat jejich přezkoušení. Dále je potřeba stanovit náhradní termíny hodnocení u nehodnocených žáků do konce září a termíny konzultací a opravných zkoušek pro žáky, kteří neprospěli do konce příslušného školního roku. O termínech a podmínkách je potřeba informovat žáky i zákonné zástupce. Další bod je výroční zpráva. Ředitel školy pověří konkrétní pracovníky zpracováním podkladů pro výroční zprávu o činnosti školy. K této problematice máme na EDU zveřejněný nový materiál. Poskytovala-li škola podpůrná opatření žákům se speciálními vzdělávacími potřebami, vyhodnotí jejich poskytování. Závěrečné vyhodnocení všech podpůrných opatření by mělo být provedeno nejpozději do konce června, aby bylo možné aktualizovat plány na další školní rok, informovat zákonné zástupce, případně připravit nové doporučení pro další období. Tak pokud plánujete zřídit přípravnou třídu, je potřeba, aby zřizovatel podal žádost příslušnému krajskému úřadu. Souhlas se vydává každoročně a pouze na jeden školní rok. Musí být podáno minimálně 10 žádostí o zařazení dětí do přípravné třídy. Maximální počet dětí ve třídě je 15. Dítě musí mít doporučení školského poradenského zařízení. Informace k mateřským školám. V případě potřeby je třeba podat žádost zřizovateli o povolení výjimky z nejnižšího či nejvyššího počtu dětí ve třídě od 1.9.2025. Žádost musí obsahovat odůvodnění potřeby výjimky, počet žáků ve třídě a důvody překročení nebo nedosažení limitu, zajištění bezpečnosti a kvality výuky. Dále potřeba informovat obec s rozšířenou působností o dětech ze spádových oblastí, u kterých mateřská škola nemá informaci, že jsou přihlášeny k povinnému předškolnímu vzdělávání. Dále je potřeba informovat zákonné zástupce o výši úplaty na měsíc červenec a srpen v souvislosti s případným omezením či přerušením provozu školy během letních prázdnin. K této problematice jsme vydali minulý měsíc metodiku na EDU. Tak, zde ještě přehled termínu druhého kola školních přijímacích zkoušek. Od 9. do 12. června probíhají talentové a školní přijímací zkoušky. Od 19. do 23. června je možnost nahlížení do spisu a 24. června ředitel školy zveřejní výsledky. Třetí a další kola již nejsou centrálně řízená a jejich termíny a způsob konání jsou zcela na rozhodnutí škol. Termín pro podávání přihlášek smí být ředitelem školy stanoven nejdříve na 7. den od vydání rozhodnutí v kole předchozím. K maturitnímu harmonogramu na červen 2025 bych chtěl říct, že přihlášky k maturitní zkoušce pro podzimní zkušební období se musí podávat do 25. června a nahrazení profilové zkoušky z cizího jazyka jazykovým certifikátem pro podzimní zkušební období je do 30. června.
Nyní představím události středního článku podpory. 24. června se bude v Praze konat konference středního článku k dětským skupinám při mateřských školách a bude určená především pro zřizovatele. Zřizovatelé a mateřské školy budou pozvány na online přenos, který bude k dispozici na YouTube Ministerstva školství. Máme pro vás dále připraveny metodiky, které v průběhu května a června postupně zveřejňujeme. Jde o omezení a přerušení provozu mateřských škol, výroční zprávy ve školství, pracovní poměr zástupce ředitele školy, zástupci a vysvětlení rozdílů, uzavírání pracovních smluv ředitele se sebou samým a infografiku nehodnocen neprospěl. Národní pedagogický institut pořádá 18. června v Hradci Králové krajskou konferenci k aktuálním změnám v rámcovém vzdělávacím programu předškolního vzdělávání. Na závěr dnešního infoservisu jsem si do studia pozval mého kolegu odborného metodika právníka Jiřího Punčocháře, a to v souvislosti novou flexinovelou zákoníku práce, která nabyla účinnosti 1.6. tohoto roku. Ahoj Jirko. Ahoj Vašku. Tak, co se týká flexinovely, tak my se budeme dneska věnovat některým oblastem, které budou naše posluchače a diváky zajímat. Takže první otázka moje je, co novela zákoníku práce přináší v oblasti rodičovské dovolené. V této oblasti flexinovela zákoníku práce přináší v podstatě 3 důležité změny, které mohou školy zajímat. Tou první změnou je úprava možnosti pro zaměstnance a zaměstnankyně, které pracují na základě pracovního poměru a jsou na rodičovské dovolené. A ta flexinovela zákoníku práce nově umožňuje, aby po dobu trvání té rodičovské dovolené tito zaměstnanci nebo zaměstnankyně mohli u stávajícího zaměstnavatele pracovat na dohodu o provedení práce nebo dohodu o pracovní činnosti s tím, že ta sjednaná práce, ten druh v té dohodě, bude stejný jako v tom jejich pracovním poměru. Vlastně je to výjimka z toho obecného pravidla, kdy se tento postup obecně neumožňuje a právě se vychází vstříc těmto zaměstnancům, aby mohli během té rodičovské dovolené si přivydělat u stávajícího zaměstnavatele právě na DPP nebo DPČ. Je tam další změna, která se týká těchto zaměstnanců i v souvislosti s jejich návratem do zaměstnání, kdy se vlastně prodlužuje ta doba, kdy jejich zaměstnavatel jim musí držet to stávající pracovní místo, to konkrétní pracoviště a zaměstnanci a zaměstnankyně, které se vracejí z rodičovské dovolené, z mateřské dovolené nebo z otcovské dovolené, budou mít nově nárok na to se vrátit na toto původní místo, pracoviště, v době před dosažením 2 let věku toho dítěte. Čili po tuto dobu musí zaměstnavatel jim to místo držet. A ještě tam je třetí změna, která se týká, nebo má dopady na pracovně právní vztahy v souvislosti s rodičovskými dovolenými. A to je výjimka z takzvaného pravidla, které se týká řetězení pracovních smluv na dobu určitou, kdy samozřejmě platí nadále to známé pravidlo 3x a dost, kdy vlastně se může opakovat ten pracovní poměr na dobu určitou pouze 2x. A zavádí se výjimka právě pro zaměstnance a zaměstnankyně, kteří zastupují dočasně nepřítomného zaměstnance nebo zaměstnankyni, kteří jsou právě na rodičovské dovolené, mateřské nebo otcovské. A právě v případech, kdy se bude jednat o tento zástup, tak
bude nově platit, že ten počet opakování nebude omezen, ale bude platit ten strop 9 let, to znamená od toho vzniku pracovního poměru nesmí ta celková doba přesáhnout 9 let. Nicméně počet těch opakování tam omezen není jako u těch ostatních zaměstnanců. No, tak děkuji za vysvětlení a teď se dostanu k další významné změně a to je změna ve zkušební době. Takže jakými pravidly se řídí tedy zkušební doba? Ano, v rámci zkušební doby taky došlo k významným změnám. Doposud platilo, že zkušební doba se mohla sjednávat v případě řadových zaměstnanců v délce trvání 3 měsíců, u vedoucích pracovníků, u vedoucích zaměstnanců to bylo 6 měsíců po sobě jdoucích. Nyní v souvislosti s přijetím flexinovely zákoníku práce je nově možno sjednat zkušební dobu u řadových zaměstnanců v délce 4 měsíců a v případě vedoucích zaměstnanců je to nově až 8 měsíců. S tím taky souvisí ještě jedno pravidlo nové, že lze dodatečně písemnou dohodou zaměstnance a zaměstnavatele tu zkušební dobu prodloužit. Avšak pouze v mezích toho zákonného maxima. To znamená, když například s vedoucím zaměstnancem sjednám zkušební dobu v délce trvání 6 měsíců, tak je možné ji dodatečně prodloužit až na těch 8. Poté ještě ta flexinovela přichází s jedním takovým zpřesněním, kdy v případě, kdy se zkušební doba prodlužuje ze zákonných důvodů pro překážky v práci, tak se prodlužuje výslovně o dny pracovní. Ještě jsem se chtěl zeptat, jestli se musí dodržet přesně ty 4 měsíce a těch 8 měsíců, nebo lze sjednat i kratší? Lze sjednat i kratší, je to vlastně ta maximální doba. Teoreticky vzato zkušební dobu nemusí ty smluvní strany sjednat vůbec, i když to není asi moc typické. Děkuju. Další změna se týká výpovědní doby, takže dříve byla vázaná na začátek měsíce, tak co bys nám řekl tady k té změně? Ano, tady dochází k významné změně, a to zejména co se týče běhu té výpovědní doby. Dříve platilo, že výpovědní doba začala běžet až v měsíci, který následoval po měsíci, ve kterém byla výpověď doručena příslušné smluvní straně. Nyní se toto pravidlo mění a výpovědní doba bude začínat běžet vlastně ode dne, kdy byla doručena. Čili nebude tam docházet tomu umělému prodlužování v tom smyslu, že podle toho, kdy vlastně ten zaměstnanec nebo zaměstnavatel doručil tu výpověď, tak se potom vlastně prodlužoval ten pracovní poměr. V různých situacích vlastně trvala ta výpovědní doba jinou dobu. Ještě tam je jedna změna. Standardně ta výpovědní doba zůstává obecně v té délce 2 měsíců. Nicméně u specifických případů výpovědi z pracovního poměru, kdy ji dává zaměstnavatel zaměstnanci z důvodu paragrafu 52 písmeno H až G, tak tam je podle flexinovely to zkráceno na nejméně 1 měsíc. To jsou takové ty případy typicky porušování povinnosti ze strany zaměstnance, případně ještě přichází v úvahu podle písmena F. To jsou ty situace, kdy se jedná o vlastně nesplňování předpokladů stanovených zákonem pro výkon té práce, například nesplňování kvalifikačních předpokladů v praxi pedagogických pracovníků. K tomu běhu té výpovědní doby tam je ještě dobré zmínit, že ta výpovědní doba skončí v podstatě ten den, který se číselně shoduje s tím příslušným dnem, kdy byla doručena. V případě, když třeba doručím 18. nějakého měsíce, tak 18. skončí ta výpovědní doba, její běh. Pokud bych doručoval například na konci měsíce a ten následující měsíc by neměl ten den, to znamená doručím 31. a měla by skončit výpovědní doba například v únoru, který nemá 31 dnů, tak skončí toho posledního dne.
to je k té výpovědní době asi to podstatné. Jo, děkuju za komentář. A dále došlo v novele ke změně platových výměrů. A co nového musí tedy zaměstnavatel dodržet a jaká jsou pravidla? Ano, jsou tady taky změněná pravidla v oblasti platových výměrů. Nově se vlastně zavádí pravidlo, které vychází z té předchozí praxe, která nebyla úplně správná, že se bude platový výměr nově tomu zaměstnanci předávat před zahájením výkonu té práce. Dříve totiž zákoník práce stanovoval, že se tak má dít v den nástupu, což bylo nepraktické, zejména v situacích, kdy ten den nástupu připadal například na neděli, kdy ten zaměstnanec neměl stanovenou směnu. To je první věc. Druhá věc v těch platových výměrech je taky zpřesnění ve smyslu, že v případě změny v tom platovém zařazení, tak se zaměstnanci musí vydat nový a předat nový platový výměr. Dříve to znění zákoníku práce bylo takové, že stanovoval, že se mu písemně oznámí. Teď se výslovně stanovuje, že se mu předává ten platový výměr. Ještě možná takovou poznámku, hovořím tady o platech, nikoliv o mzdách, protože bereme to, že zejména nás poslouchají tedy školy, kde odměňují své zaměstnance platem. Čili to je změna ve vztahu k tomu platovému výměru, když dochází ke změně toho platového zařazení. A je tam ještě jedna změna, kdy vlastně nově se umožňuje, aby zaměstnavatel doručoval zaměstnanci i bez jeho výslovného souhlasu ten platový výměr elektronicky. Může tak činit tedy zaměstnavatel například na e-mailovou adresu nebo prostřednictvím nějakého systému. Je však důležité upozornit, že aby nastaly řádně účinky toho doručení, tak je zapotřebí, aby ten zaměstnanec to písemně potvrdil. To znamená, bude-li doručovat třeba na e-mail, tak aby doručil ten zaměstnanec zpět například odpověď, že dostal ten platový výměr. V souvislosti s platy, když zde hovoříme o platovém výměru, tak souvisí ještě jedna změna, která vlastně rozšiřuje okruh nějakých skutečností, které jsou významné pro započtení praxe. Nově do započitatelné praxe pro účely stanovení platového stupně se započítává doba péče o dospělou blízkou osobu, která je závislá na pomoci ve stupni 3 nebo 4 a nově se také započítává doba řádně ukončeného doktorského studia. Čili toto může ovlivnit nově zařazení platové zaměstnanců v rámci platového stupně. Je tam ještě jedna zajímavá věc související s platy, a to je výslovné pravidlo, podle kterého se zakazuje, aby zaměstnavatel omezoval zaměstnance v nakládání s informacemi o výši svého platu nebo struktuře toho platu. Jinými slovy, nebude možné nyní výslovně, bylo to stanoveno v zákoně, jakýmkoliv způsobem v tomto omezovat zaměstnance, ať již nějakým vnitřním předpisem, nějakým pokynem nebo dokonce doložkou v pracovní smlouvě. To znamená, že tam, kde například takováhle doložka existuje, tak je zapotřebí ten stav napravit, odstranit to z vnitřních předpisů, případně změnit pracovní smlouvu. Je to podstatné i v té souvislosti, že se do zákona o inspekci práce stanovuje, že se jedná o přestupek, pokud by zaměstnavatel takto omezoval zaměstnance s maximální výší pokuty až do 400 000 korun. Tak, děkuju. A ještě Flexinovela zasahuje také do oblasti vstupních lékařských prohlídek, takže co nového musí zaměstnavatel zajistit, anebo kdy to povinné není zajistit lékařskou prohlídku vstupní? Ano, tady taky doznává právní úprava značných změn, a to zejména v těch vstupních lékařských prohlídek, pracovně lékařských, kdy ta vstupní lékařská prohlídka bude nepovinná v případě
prací, které jsou zařazeny do kategorie 1 bez specifických zdravotních požadavků. To znamená, povinné prohlídky budou v těch kategoriích 2 a vyšší. Samozřejmě zaměstnavatel se může rozhodnout pro tu prohlídku, že ji bude vyžadovat, ale není to požadavek, který vyplývá přímo ze zákona, to znamená, pro tento okruh prací nemusí. V případě těchto zaměstnanců, u kterých nebude provedena ta vstupní lékařská prohlídka, tak se na ně bude pohlížet jako na zdravotně způsobilé pro výkon té konkrétní práce, dokud nebude prokázán opak. Tím se myslí, dokud na základě nějaké další prohlídky, typicky mimořádné, když dojde ke změně toho stavu a ukáže se, že například ztratil tu způsobilost, tak v takovém případě se pak na něj přestane pohlížet. Je tam samozřejmě ještě důležité zmínit, že ta prohlídka se provede také v případě, kdy o to ten zaměstnanec požádá sám, a také platí nadále, že budou povinné ty prohlídky v případě zaměstnanců mladistvých. A když jsme takhle tady nakousli ty mladistvé zaměstnance, tak ačkoliv to možná nebude věc, která by praxi školám něco přinesla, ale je to taky jedna zajímavá změna, a to je, že se umožňuje pracovat za určitých podmínek i mladistvým zaměstnancům, kteří nedovršili věku 15 let, neukončili povinnou školní docházku, za předpokladu, že jim je alespoň 14 let. Bude se jednat o práci, která je lehká, to znamená zařazená právě v té kategorii 1, která nebude zároveň mít negativní dopad nebo ohrožovat morální vývoj těch dětí nebo těch mladistvých, případně narušovat jejich vzdělávání, a bude vykonávaná o hlavních letních prázdninách. Tak za těchto předpokladů tyto mladiství můžou tyto lehké práce vykonávat. Podmínkou je tam ještě souhlas zákonného zástupce, který musí být učiněn v písemné formě. To jsou v podstatě asi všechny ty, řekl bych, významné změny. Těch některých změn tam bylo i vícero, ale většina z nich měla třeba například jenom určitý jako technický charakter, ale předpokládám, že jsme tady snad ty nejvýznamnější změny připomenuli a vysvětlili. Tak Jirko, já ti moc děkuju za to, že jsi se účastnil Infoservisu, a to je pro dnešek všechno a budeme se těšit zase u příštího Infoservisu, který vyjde začátkem září. Samozřejmě nezapomeňte ještě, že budeme vydávat speciální Infoservis, který se bude týkat novely školského zákona. Děkujeme za pozornost.